piče, jak mi zvoní v uších. Čau, přivezl jsem zase další várku dílu. Dnešek byl hodně výjimečný, protože jsme toho přivezli fakt jako kotel. A jsou to samý super věci, já to nebudu natahovat a pojďte se na to se mnou podívat. Jako první vám ukážu tu nejmenší věc, ale zároveň největší, protože to byl dárek, to jsem si neobjednal. A chtěl bych poděkovat firmě All for Drift, která mi připravila dnešní balíček. Samozřejmě jsem si to plně zaplatil, ale i tak jim děkuju, protože nám k tomu dali hodně future. A to znamená dvě trička a tadyhle ten dárek. Já budu ještě přemýšlet, jestli to použiju, ale nejspíš jo, proč ne. Je to prostě klasický mount na přední kapotu. Takže za tohle moc děkuju. A za haldu samolepek a dvě trička taky. Za mě palec hore. Já úplně nevím, jestli budu říkat správně to názvosloví. Každopádně tady mám svůj zvedací bod. Je to podzadní nárazník. My jsme doteď zvedali auto za diferák a je to takový nebezpečný. Až ten diferák z toho není úplně zdravý. Tak jo, takhle to vypadá. Je to teda pecka. A já k tomu chci říct jenom pár věcí. Když jsem si to objednával, tak to vypadalo trošku jinak. Bylo to celý takhle plný. Tohle je údajně nová verze, která by měla být o něco lepší. Mně to vůbec nevadí, že to vypadá jinak. Já jsem spokojený. Vypadá to robustně, je to hezky nalakovaný a bude se to za to super zvedat. Takže tohle je první díl naší skládačky. Když jsem vzal věci na zadek, tak jsem musel vzít věci na předek. Takže tohle je můj nový bežbar. Měl by sedět krásně pod M-kový nárazník. A já jsem hodně zvažoval, jestli ho vezmu nebo ne. Nakonec jsem se nechal přemluvit, protože on by měl krásně lemovat zevnitř ten nárazník. To znamená, vy když to někam jenom trošku opřete, tak by se ten nárazník měl jenom třeba zlámat, ale nemělo by to dál pokračovat, prostě mělo by to být tisíckrát lepší než to hliníkový, co tam mám teďkon. Tyhle věci vám řeknu taky pár slov. Na obchodě All for Drift je super to, že tenhle ten bežbar jsem si vlastně neobjednával a mohl jsem si ho vzít na místě jenom proto, že mě to napadlo a že se mě to začalo líbit až tam. Je to úplně stejně provedený jako ten zadní, je to hezky mohutný, krásně nalakovaný. Za mě super, nemám s tím problém. Jedem dál. Tady s tou věcí si nejsem ještě úplně jistý, ale jsou to výstuhy na tu zadní klec od diferenciálu. Tady o tom asi není moc co říkat. Je to prostě robustní kus železa, který se tam dá, musí se to vyvařit. Je to protekce proti tomu, aby se celá ta klec vytrhla, když máte trošku silnější motor, nebo když s tím chcete dělat psí kusy, jako chci já. Na tohle si asi pozvu Marka, protože to se mi vařit nechce. OK, jako další věc, to už jsem vám sliboval v minulém videu, jsem si vyzvedl Strongflexy na kompletní předek, na kompletní zadek a ještě na motor a převodovku. Bohužel ty na motor a převodovku nebyly, to znamená, že mi přijdou v úterý, aspoň bude zase o čem natáčet. Na Strongflexech asi není úplně co představovat, prostě mám úplně kompletní sadu. Jsou k tomu ty gelíky, aby se to tam dalo dát dobře
nevím co víc. Uvidíme, nikdy jsem to nedělal, asi to bude sranda. Já to uříznu, ať to vypadá na video hezky. OK, tohle je jedna z nejdůležitějších věcí. Neříkám ještě ta úplně nejdůležitější, protože ta přijde vždycky na závěr. Ale tohle je můj novej lockkit napředek. Jestli jste viděli nějaký z mých minulých videí, tak já vlastně tam mám teď daný adaptéry a mám zkrácený tyčky řízení, aby to tam vůbec šlo nahonit. A úplně s tím nejsem spokojený, za A se bojím, že mi to někde vystoupí to jedno kolo nebo druhý. A za B, kdykoliv, když pod to auto vlezu, tak se to vlastně pořád dá do nekonečna utahovat, což se mi úplně nelíbí. Ono, jak je to hliníkový, je to měkký, prostě mám z toho strach. A třetí, úplně nejdůležitější věc je, že se mě asi nevrací volant tak, jak by se měl vracet. To znamená, že jsem se rozhodl proto, že koupím celý tenhle ten lockit a už teď vidím, že jsem se rozhodl správně, protože je úplně úžasný. Přišly mi vlastně takhle ty šenkly s tím, že jsou teda převařený nablízko, aby to mělo větší ten úhel. Je to super, že to přišlo vlastně z nábu i s ložiskem. A k tomu samozřejmě přišly veliký matky a pukličky. Takže to asi můžu dát rovnou stranou, k tomu není co. Je vidět, že to je převařovaný, ale je to udělaný hodně pěkně a hodně robustně. A je to zase daný do barvy. A ložiska jsou nový, pěkný. Za mě super. Potom mi přišly takhle krásný ramena. Ty ramena si můžete vybrat na tom e-shopu Alford Drift, jestli si necháte nalisovat čepy nebo ne. Já jsem zvolil tu variantu, že jo. Myslím si, že jsem udělal dobře, protože já žádný lis nemám, mám jenom svěrák. A tam bych to asi nedokázal. Tak, tady ty dvě strany jsou úplně jasný. Tady na tu zadní stranu místo Strongflexu jsem zvolil variantu s Unibalama. Ten pán, který mi to prodával, říkal, že už je to asi třetí verze Unibalu, který prodávají, že je vždycky zvětšujou a tenhle ten, že už je poslední jakoby verze teď, kterou prodávají a že ten už by neměl prasknout. Já se na to těším, až to tam budu dávat. Je tam vlastně milion variant, jak to celý nastavit a jak na tom udělat geometrii. Jako poslední věc k tomuhle kitu přišly prodloužené tyčky. Tady ta ještě úplně zabalená, tuhle to už jsem odevíral. Jsou to vlastně ty tyčky, které jdou přímo do hřebenu řízení. To znamená, že se bude muset odhrnout manžeta a tam ty starý vymontovat, dají se tam tyhle ty nový. Měly by být prodloužený, protože tyhle ty ramena jsou zhruba o 6 cm delší než ty standardní, který tam mám. CCA, já ty čísla nevím přesně, to znamená, neberte mě za slovo, ale viděl jsem nějaký fotky a myslím si, že ty kola polezou hodně ven. Další věc je, že na Alford Drift nabízejí tuhle tu přenosnou geometrii. Asi to nebude nic úplně, čím byste mohli dělat jako kšefty, ale myslím si, že to bude dostačující na to, co děláme my. To znamená aspoň na ten hrubý odhad toho, jak ty kola jsou, si myslím, že to bohatě postačí. Já k téhle stej sadě úplně nevím, co bych vám řekl. Já ji vidím prvně a budu se s ní učit. Jenom tak nějak teoreticky vím, jak to bude fungovat. Možná, že vám víc než ten unboxing řekne to, jak to potom používáme. To znamená, jsou tady dva magnetické metry, jsou to normálně takovýhle dva kusy plechu, na každý kolo jeden. Mezi to se protnou ty dva metry a pak je k tomu takovýhle magnetický úhelník. Na ně si musím trošku uklidit.
OK, mám uklizíno. Z toho předního kitu už jste asi pochopili, že to auto bude o něco širší. To znamená, že jsme vzali rozšiřovací lemy a vzali jsme na předek 5 cm a na zadek 7,5 cm. V tom krámu nabízí ještě 5 cm, ty jsou trošku jinak stavěný a jsou jakoby menší, to znamená, že nesahají až tolik dolů a nám, my jsme to tam zkoušeli na 46, která tam stála a úplně se nám to nelíbilo. Protože vlastně ty předky vylezou kvůli tomu lokitu, tak jsme na zadek vzali nový podložky. Vzali jsme 2,5 HR-ka a jsou to ty lepší s tím, že mají ty šrouby, kterýma se přidělají celý ty podložky a pak do těch podložek se přidělávají kola. Já jsem chtěl vzít o něco větší, ale ty větší neměly skladem. Jenom takový info, pro tohle jsme nebyli v Alford Driftu, pro tohle jsme byli dneska v Escapeu, protože já jsem tam kamarádovi, tím ho zdravím, vyzvedával nárazník na pětku. Já možná budu dělat takový hrozný bastl. To znamená, že na tyhle 2,5 dám ještě ty moje dvojky, které tam mám, protože ten rozšířený lem je 7,5 cm. Takže oni už teďkon ty kola trošku lezou s těma dvojkama, ale myslím si, že těch 45 bude akorát. To znamená, proto jsem vzal tyhle sty, protože jedny šrouby budou do podložek, do té náby, do toho náboje, a druhý šrouby budou vlastně přes ty dvojkové podložky skrz ty kola do těchhle z těch podložek. Uvidíme, jak to celý dopadne, jestli vůbec bude muset použít tenhle ten setup. OK, jako poslední věc jsem přivezl podvozek. Já vám teď tady pod tím do videa ukážu, na čem jsem jezdil doteď. Byl to starý Yomík, který nám asi po měsíci přestal fungovat. Byl zhruba za 6 tisíc a museli jsme do něj dát tenisáky, protože vlastně to auto ještě předtím jelo do Chorvatska a když jsme tam byli ve 4, tak jsme seděli úplně na zemi, ať to bylo vyšroubované, kam bylo. Takže v 6 ráno jsme kupovali tenisáky a ty tenisáky mě tam vydržely rok. Takže když už děláme takovýhle všechny změny, tak jsem se rozhodl, že nějakou korunu utratím a že tomu prostě pořídím pořádný podvozek. Je to podvozek HSD, měl by být tvrdý, ale já jsem na něj zvolil tu měkčí variantu pružin. Má několik variant nastavení tuhosti, ještě se dá nastavovat vejškově, od úplně super nízkého auta až po úplně super offroadáka. Nevím, nebudu to okecávat, jdu to vyndat z krabice. Jenom vám říkám, že s tímhle s tím podvozkem se asi dneska vyspím, protože je úplně nepopsatelný. OK, přišlo to krásně popsaný, front rear, koukneme na předek. Předky vypadají takhle. Ten podvozek, který z toho budu sundovat, který tam mám teďkon, takzvaně ten můj vyteklej Yomík, tak daruju někomu, kdo začíná a komu se bude hodit. Daruju ho i s těma miskama a daruju ho vzadu i s těma tenisákama, i když už jsou úplně prasklí a už jsou úplně na hovno. Tak jo, tohle je můj nový předek. Ještě vám vytáhnu můj nový zadek. Tak to je mazec. Konečně je někdo rozumnej a udělal ty misky se šroubem, za který se to chytá do toho ramene toho zadního kola. Protože ty, který tam byli předtím, tak tam hrozně vaklali. Jakmile se zvedlo auto, tak se vlastně skřívali a musel si člověk dávat bacha na to, jak to tam vrací. Takže jestli je to tak, jak si myslím, tak je tohle je super věc a super inovace. OK, takže takhle vypadá můj zadní tlumič. Takhle vypadá moje pružina s tou miskou na zvedání. Ten tlumič mě docela překvapil, je docela mohutnej a má úplně super tady to uchycení nahoře. Samozřejmě i ten zadek je tuhostně štelovatelný, takže já si myslím, že to bude skvělý. Dostal jsem k tomu 2 klíče a jsou úplně stejný, to znamená další pochvala ode mě, protože vždycky, když k Yomíku dostanete 1 klíč, tak za měsíc ten klíč hledáte, protože si chcete dát auto vejš, protože škrtáte o každý kanál. Tohle je skvělý. Jestli mě ještě nesledujete na Instagramu, tak si mě přidejte.
protože všechny tyhle ty věci tam postupně dávám v podobě příběhu, jak proto jezdíme, kde to berem a tak dál a tak dál a tak dál. Teď to jdem vybalit a uděláme nějakou pěknou úvodní fotku a pěknou fotku na Instagram. OK, abych vám k tomu něco řekl nakonec. Děláme teda komplet přední nový lock kit, děláme komplet zadní nápravu, klec, děláme komplet podvozek, budeme to auto trošku rozšiřovat, budou tam přidaný ty bežbary, přední, zadní. A pak je taková jedna věc, kterou už možná někdo z vás mohl prokouknout, jestli máte Instagram, ale ta věc je hodně jako syrová. Je to v řešení, jednám se spousta firmama a vlastně řeším, co pro to auto bude nejlepší. A vlastně si úplně myslím, že už teďko nestíhám. To znamená, že to auto určitě pojede s těma věcma, které tady leží na stole a s tím motorem, který je v tom autě. A co bude dál, to je ve hvězdách. Takže určitě ještě něco přijde. Budu si vyzvedávat tu klec, možná dám hlasovat, do jaký barvy to budu dávat a začneme pomalu dělat na tom autě a začneme to tam dávat. To znamená, pro tohle video je to všechno. V příštím videu už konečně se pustíme do montérek a do nějaký práce na tom autě. To znamená, jestli to chcete vidět, dejte si odběr, dejte mi like, dejte si zvoneček, dělejte si, co chcete. Je mi to kurva všechno úplně jedno.